Jste odsouzena za vaše hříchy. Váš trest je očištění ohněm. Víš, že máme dneska ten motor? Jasný. A volala jsi? Jo, 11 nás čeká. No tak po snídaní hned pojedeme. No to je daleko, takže. Jo, určitě. Ale a ta cena v tom inzerátu, to se moc nezdálo. Rodinný dům, takhle pěkně na samotě, kousek od města, nezdá se ti, že to je trošku moc levný? Tak, více. No tak fajn, tak uvidíme. Jsi si jistá, že jedeme správně? Musíme pořád rovně. Umím ti zmapáš, neboj. Hele, to je ono, zajď tam potom. Podívej, jak už nás vítá. Tak já si nechci udělat obchod. Nech toho, prostě. Hele, budeme v klidu a na věc. Lauro! Lauro! Tak nic. Dobrý den, Laura Rychová. Jana, těším. To je můj manžel Petr. Dobrý den. Těším se. Bude se vám to líbit, uvidíte. Pojďte za mnou. Páni. Ukážu vám i zbytek domu. Tudy, prosím. Co mi tu nesedí, ten dům musí mít větší cenu, než bylo v inzerátu. A čemu se divíte? Jen pojďte. Mně se líbí. Dům byl postaven v 70. letech a poslední majitelé se před rokem odstěhovali do většího. Dům je zachovalý a ideální pro mladou rodinu. No a tento pokoj je vhodný pro děti, pokud máte. Ještě ne, ale plánujeme. Tak co? Nevím, ty suky jsou čestně sexy. Nech toho. Hele, když do toho půjdeme, bude dostat všechny naše peníze. Já vím, ale takový život jsme přece vždycky chtěli. Ale budeme švorc. Tak se uskromníme, no. Budeme se muset hodně uskromnit. Já nechci vychovávat dítě v tom malém bytě. Tak co? Jdeme to! A já jsem švorc. Haló? Kdo je tam? Peťo, to jsi ty? Haló? Jo, jsem v pořádku. Vím. No, teďkom uklízím, mám hodně práce. Hele, zavolej mi později, co? Musím jít.
Tak se měj. Čau, čau. Máš hodně práce? Jo, musím. Tady jen pár letráků ještě dodělat. A potom. Ale, říkám, že to musím dodělat. Co to mít zítra hotový? Dobře, byl jsem odmítnut, tak jdu spát. Nepřeháněj. Sám a samotinky. To přežiješ. Musí dělat takový rámus. Petře, stávej. Co? Co se stalo? Někdo je dole. Slyšela jsem tam někoho. Okna i dveře jsou zajištěný, to se ti jenom zdálo. Pojď se tam prosím podívat. Dobrá. Prosím. Vidíš? Tady jsou okna taky zavřený. Dveře jsou zavřený, co jsme se dívali. Nikdo tady není. Ale já jsem tady vážně někoho slyšela. Lauro, něco se ti jenom zdálo. Pojď, půjdeme spát. Petře, to seš ty. Co se děje? Jsi v pohodě. Jo. Hele, to jsi byl ty před chvilkou. Co? To nic, měl si něco jenom zdát.
musím teda jet, jo. Jo, v pohodě určitě. Tak ahoj. Dobrý, čau. To je dost, že jsi přišel už taky. To mi nemůžeš odpovědět. Petře. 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 Ahoj, stalo se něco? Proč ty sedíš takhle ve tmě? Cože? Zavolal policajty. Počkej, ale to nebyl zloděj. Kdo to je? Já nevím, neviděla jsem ho. Prvně jsem slyšela kroky, potom klepání na dveře, škrábání. Nevím, nevěříš mi co? Poslouchej, něco se ti jen zdálo. Starý domy dokážou lidi pěkně vyděsit. Myslíš si, že jsem cvoka, že si to vymýšlím, co? Počkej, to jsem přece vůbec neřekl. Já jen... Víš co, asi si unavená. Jasně, myslíš si, že jsem blázen a že si vymýšlím. Lauro, Nech Lauro, mě, počkej! nech mě. Bože. Co? Jak je? Je to lepší. Omlouvám se, tak mi to přišlo. Ne, dělal se pravdu. Co? Hodně jsem pracovala, nejspíš jsem usnula a všechno se mi to jenom zdálo. To je běžný. Cítím se Co? trochu trapně. Děláš si legraci. Před mnou se přece vůbec nemusíš cítit trapně. No, s tím duchem jste mě teda dost vyděsil. Teď se tomu směju, ale v tu chvíli jsem byla opravdu vyděšená. No, když je ženská sama doma, tak má strach. To je přirozený. A když se to stalo? Včera, něco málo po půlnoci. Chci se zeptat, No, prosím. strašilo tady někdy? Nic takového nevím. Ani se tu nikdy nic nestalo. A co bývalí majitelé? Ty nic neříkali? Nic. Prostě dům prodali, protože scháněli větší. Jen pro zajímavost, víte, kam se odstěhovali? To nevím. Ale mám na ně ještě telefon kvůli prodeji. Už jste jim volala, ale ne? Mohla byste mi dát na ně číslo? To bych neměla. Ale můžu jim zavolat. Dobrá, lepší než nic. Volání číslo bylo zrušeno. Cože? Mrzí mě to. Nic se neděje. Už musím jít. A nebojte, všechno bude v pořádku. No, snad máte pravdu.
Lauro, to bude dobrý. Doufám. Tak se tu mějte hezky. Naschledanou. Nashledanou a děkuju. Dneska tu byla paní Jana. A co chtěla? Všechno prodeje přece vyřízený. Já jsem nebyla. Stalo se něco? Ne, jen jsem chtěla. Ano. No zajímalo mě, jestli se tady nikdy nic nestalo. Vždyť si říkala, že se ti to jenom zdálo. Já vím, ale... Lauro, tohle už je za námi. Nic se tu neděje a nic tu není. Já vím, ale já jsem chtěla mít jenom jistotu. A co se z téhle dozvěděla? Nic, že se nic tady nestalo. Dům jenom prostě prodali. Tak vidíš, já ti to říkal. Já vím, ale... Lásko, nic se tu neděje, jen si unavená. Jo, ale ty pocity, co mám. Víš, možná bychom měli... Co? Jít ke cvokaři? Já jen... Nevěříš mi? Máš mě za blázna, co? Ne, jen si myslím, že jsi ve stresu, stěhování, nový dům. Já nemyslel cvokaře. Tak co jsi myslel? Ne, nic. Jak to nějak zvládne. Je toho na mě moc. Asi už fakt blázním, já nevím. Chce. Všechno bude dobrý, chce to čas. A víš ty co? Co? Co bychom příští měsíc někam vypadli? No jasný, pojedeme někam na víkend, ty si odpočineš, já si odpočinu. Jo, to by bylo skvělý. Ráda. Dobrá, tak jsme domluveni teda. Uklidíš myčku. No, půjdu do sprchy. Dobrá. Děkuju. A víš, že kdybychom měli plastový nádobí, tak nemusíme dělat většku. Vím. Lauro, uklidni se. To byl jenom sen. Počkej, co to tady máš? Na ruce. Nevím, jestli jsem se bouchla jenom. Kdyby se s ní někde bouchla, jestli to snad pamatuješ. Já nevím, prostě jsem se bouchla. Musíš to tolik řešit. Aha, špiky protivná. Ty se divíš, usnula jsem až k ránu na chvilku. Zlato, jsem doma. Ahoj, jsem v ložnici. Ale musím s tebou mluvit. Chtěla bych zavolat Senzibila. Zase jsem dneska celý den cítila, že tady něco je. A proč chceš spát peníze nějakému podvodníkovi? Já už prostě nemůžu, já se tady bojím. Tohle si dokážeme vyřešit sami, já nepotřebuji nějakého podvodníka. Já tady mám ale vážně strach. Nezdá se mi to tady. Kdo ví, co by se tady mohlo stát. Co by se ti mohlo stát? Nic tu není, nikdy tu nic nebylo. Sama paní Jana nám to říkala. Víš, že tě dokáže rozhodit i maličkost. Máš mě za blázna. Proč mi už konečně nemůžeš věřit? Protože to, co mi tu povídáš, nedává žádný smysl. Škrábání, bouchání, stíny a tak dále. Všechno se dá přece nějak vysvětlit. Na to nepotřebujeme nějakého Senzibila. Ty mě máš vážně za blázna. Že já jsem ti vůbec něco říkala. Pokud mě máš rád, jak říkáš, a máš o mě strach, tak mě prosím nech zavolat toho Senzibila. Dobře. Hele, omlouvám se ti. Ale pokud ti to tady pomůže, tak mu zavolej. Děkuju. Petře. Jsi v pohodě? Petře. Haló. Petře, vstávej. Co se děje? Tam u dveří. Viděla jsem tam nějakou postavu. Něco mi sáhlo na nohu. Běž se tam prostě podívat. Co ti určitě zdálo? A ještě to uklidní. Halo, patrně.
Vidíš, nikdo tu není. Ale je. Stojí přímo za tebou. Dívá se na mě. Zlato, uklidni se. Uklidni se, to bude jen průvan. Ale já ho viděla. Stál přímo za tebou. Uklidni se. Pokud chceš, můžeme pryč. Ne, to je v pohodě. Jen nech prosím rozsvíceno. A buď u mě. A tady máš kafe. Děkuju. Dneska ve 3 přijde pan Jureček. Doufám, že nám všechno objasní, co se tady děje. Uvidíš, že se tu nic neděje. Snad ano, uvidíme. Chceš ještě něco? Ne, děkuju. Zkusím se ještě prospat na chvilku. Pak mě prosím zbuď, až tady bude. Dobrá, potřebuješ to. Dobrý den. Dobrý den. Jurečko. Pojďte dál. Posaďte se prosím v obyváku, já zavolám Lauru, ona se šla na chvilku létat. Dobře, počkám. Dobrý den. Dobrý den. Jsem ráda, že jste přijel. Já už nevím, co mám dělat. To je úplně v pořádku, to je to moje zaměstnání. No a tak mi teda ještě povězte jednou, co se tu děje. Všechno se dá nějak racionálně vysvětlit. Vidíš, jak to říkal. No říkám většinou, ale nevždy. Někde to bývá praskání ve stropech, ve zdech starých domů. Jo, to jsem si taky z začátku myslela. No a co vy? Co? Já? No ano, taky jste něco slyšel nebo viděl. No já ne, jenom včera večer bouchly dveře, ale to byl průvan. No, ale co ten strašný zápach? Západ, jaký? To šlo zvenku, jsme měli otevřený okno. Ne, bylo to jako zkažený maso. Potom jsem viděla stíny a slyšela jsem dech. Já bych si to tu rád prošel, mohl bych? Určitě. Co se tam jako snaží najít? Vůbec mi to nelíbí. Hej to, slíbil si, že budeš v klidu. Já vím, ale sama se uslyšela, někdy přece vůbec o nic nejde. No jo, ale ne vždy. Až mi řekne, že se nic neděje, budu v klidu. Dobrá, když ti to pomůže. Stalo se vám něco? Už vím, co se to tu děje. Není to duch, je to něco horšího. Cože, jak horšího? Je to jak bych vám to řekl. Je to démon. Cože? Zas, přestaňte jich děsit. No, nechci vás děsit. To opravdu ne, ale jak to říkám. A co, povídáte tady, že tady po nás jde nějaký démon? Petře. Co? Nechci, aby tě děsil. No nepochopil jste mě. Co? Ne po vás, ale po ní. Cože, jak to? Vždyť jsem nic neudělala. No to jste nemusela. Ale démon si vždycky vybírá slabší. A to se pozná hned, jak jste prošla těma dveřmi. Jak jsi to mohl poznat, že před takovou dobou? No, nebyl jsem si jistý, pokud jsem si neprošel celý dům, ale poznal jsem to hned, jak jsem vešel. No tak se zbalíme a půjdeme třeba na hotel. No ale to nepomůže. Nevybral si vás ani dům, ale paní. To není možné. Boj se, nechám někoho, aby ti ublížil. A co můžeme dělat? No, nevím to jistě. Tohle není můj obor. A mohu vám doporučit neprovokovat ho. Já vám seženu, otce Slámu je to výborný exorcista. A to máme jako sedět a nic nedělat? No, je to vaše jediná možnost. Vrátím se co nejdříve. Počkejte, ale co když se to zhorší? Horšuje se to tím, že jsem tady. Se pro něj velký nebezpečí. No, a co když se to zhorší? Udělám cokoliv. Jediná možnost je exorcista. Nebo... Co? Řekněte. Darovat mu jenom uši. Jak jako darovat?
Poslouchejte, démonovi je jedno, koho získá. Prostě chce nějakou duši a je mu to úplně jedno. No ale jak jako darovat? Snad nad tím neuvažuješ. No a co když dnes bude jiná možnost? Slyšel jsi pana Jurečka, přivede sem exorcistu. Nebojte, vrátím se zítra, udělám, co bude v mých silách. A držte se. Děkuju a pátejte. Děkuji, že jste přišel a nashledanou. Hlavně ho neprovokujte. Sebevenčí věc ho může rozčilit. Luce. Podívej, co jsem našel. To je historie tohoto domu. Od 16. století tady stával panský dvůr a jeho zbytky za první světové války vyhořely. Potom tady dlouho nic nebylo, až v 70. letech tady postavili ten dům, kde bydlíme. No a co na tom vidí? No celkem nic, ale v roce 1680 tady proběhlo pár procesů s čarodějnicemi. Jeden obzvlášť zajímavý. Tehdejší majitelka tohoto panství byla obviněna z čarodějnictví a byla tu i upálena. Ještě na hranici stihla proklít svého soudce, který později i toto panství připadlo. Do panství se nastěhoval se svou ženou i 2 syny. Žena brzy zemřela na zápal plic. Synové obvinili otce, že za to může, a opustili ho. Po čase dům přestal prosperovat a pán tu zůstal sám. Ale potom tady zemřel taky. A co to má společného s tím, co se mi děje? K tomu brzo dojdu. Poslouchej, jakže se jmenovala tvoje mamka za Svobodná? Heraldová. Proč se na to ptá? Protože jednu část téhle historky jsem trochu přeskočil. Jak? Co jsi přeskočil? No, ten soudce, jo, tak, který mu vlastně tady ten majetek připadl, se jmenoval Josef Harald. A přesná kletba zněla, že potomek jeho krve, který se vrátí na toto místo, propadne peklu. To nic neznamená, jenom schoda ne. Taky jsem si to myslel, ale podívej se, co se tady děje. Všechno může být jenom náhoda. Náhody neexistují, podívej, co je tady dál. V roce 1756 se na sídlo vrátil Rudolf Herald, vnuk Josefa, aby panství opravil a vrátil do provozu. Jenže po pár týdnech začal povídat, že ho pronásleduje nějaká bytost. A než někdo zjistil, o co jde, tak se po Rudolfovi slehla zem. Pak tady opět nikdo dlouho nebyl, až do roku 1882, kdy semka přijela Marie Krátká se svým manželem, ale ani oni tu nebydleli dlouho. Když po pár týdnech se Marie zbláznila, odvezli ji do Cvokhausu, kde za záhadných okolností zemřela. Ano, ale to pořád nic neznamená. Byl to úplně někdo jiný. Právě že ne. Podívej se, co jsem našel. Ta Marie byla za Svobodná Haraldová. To není možný. Poslední případ, co se tu stalo. Při stavbě tohoto domu zemřel dělník, který se jmenoval Antonín Herald. Takhle se jmenoval dědý bratr, který umřel na stavbě, ale nikdy jsem nevěděla kdy a kde. Musíme... Co se to děje? Slyšíš to? Ano, slyším. Pojď, musíme pryč. Ale slyšel jsi pana Jurečka, Musíme to aspoň nepustí mě zkusit, pojď. Pojď, zkusím zavolat panu Jurečkovi. No tak, zvedni to. Jurečka, prosím. Je to kletba. Rodinná kletba. Pronásleduje všechny z manželčiny strany. A proč jste mi to neřekl dřív? Rychle! Cítím, to je to píš a Nevěděli jsme to. Kletba je stará přes 300 let. A postihuje všechny z rodu Haraldových. Jste to řekl Heraldový? Přesně tak. To není vůbec dobrý. Podívám se prostě pouze... Jak to? A co máme dělat? Osoba, který si dobrovolně... Cože? Neslyším vás, jaká oběť? Co se děje? Co říká? No tak, halo. Neslyším vás. Co je? Pojď, musíme pryč. No tak, co je? Co je? Pojď, musíme pryč. A já
Ty víš, že mě to nepustí. Dostal jsem nápad. Já ti to říkala, nepůjde to. No tak, pojď. Také pomoc. Pojď, pomůžu ti. Pomalej, pomalej. Pojď. Směr. Je to přímo. Prosím, nechybí. Jsi v pořádku? Říkal jsem, že pro tebe udělám všechno. Promiň, s Bohem. Petr je pryč a už se nevrátí. A já tady sedím sama doma, opuštěná a vzpomínám na jeho úsměv, obětí, polibky a pohled. Nevím, co mám dělat. Ale co vím jistě je, že zlo existuje. Je všude mezi námi a dokonce i v některých z nás. Po zmizení manžela se žena psychicky zhroutila. Tvrdí, zažila jsem peklo v domě hrůzy. Senzibil promluvil. Po zmizení Petra R. jsem v domě tu cizí entitu už necítil. Banka prodala dům hrůzy za směšnou částku. Ani po roce Laura R. neopustila prostory psychiatrické léčebny.